Tak kde jsi, Ivetko? Na sněhu, ne? Na sněhu. V létě na sněhu. Na baldu na sněhu. A kde bydlíme? Ukaž. Kde bydlíme? To já nevím. Cože? No, dobrý. Je u rampa, se jdu podívat. Ano. A kudy jsme přijeli? Tamhle. Tam. Malčezíne. Teď ještě ty mě vyfoťaj na to můj foťáček. To ne. Pojď. To ne, Ivetko. Dělej, protože ty máš jenom videa. Dělej mě na foťák. Nazdar. Dělej. Dobrý. Jo. No, to má ve fakt. Bylo to jen tak, ale šlo to. Chceš letět, Ivetko? Kdo to dobře umí možná. Tady to není zima, tady je příjemně. Veď? Schovaný za větrem. To je krásně. Co máš, Ivetko? Mafinu s krémem. Je vynikající. Já mám wunderbar super. Jo. Wunderbar super. Wunderbar. Já nevím, to lítají, tak nevím, jak si nemůžu. Aha. Nazdar. Kapučinko? Vynikající. Jo. Počasí? Úplně nejkrásnější. Byla krásná pohoda. Co to fotografuješ, Ivetko? No tebe, A proč? protože jsi strašně roztomilý. Já fotografuju tebe, to jsou ovečky. A ovečky, jo. Ano. Jo. Nazdar. Teď na mě vystartuje ze spozorů. Prasátko? Piasátko. No to není piasátko, to je pořádně piase. Je měkkej, myslíš? Jo? Štětinatý. Ježiš, tady je růžový. No víš, jo? Jsem vůbec neviděla. Ty jsi tukan. Jsem vůbec neviděla. To oko je to. Má vylezlý. Jako já. To třeba začnu. Já jsem myslela, že přijede tukani a jsou tam hlavně dvě cizí kolasy. Co tam jsou? Cizí kola na jejich místě. Víš? Takže asi si to budou muset dát někam jinam. Jdeme? Ano. A kam jedeme, Ivetko? Je vidět? Na Smrsku do želaterie Teď a možná, že na kostelík, ale uvidíme. není vidět asi.